Ahoj lidi, dnešní pitva bude spojená s opravou, protože jestli jste viděli předváděcí video tady tohohle stroje, tak si možná pamatujete, že tady ta mechanika nechtěla fungovat. A to kvůli špatnému motorku. Nejspíš. Tak se ho dneska pokusím opravit. Tak, takhle pěkně to vypadá ve vnitřku. Tady jsou 20 repráky s bílýma membránama, pěkně. I když při tom výkonu toho zesilovača jsou tam spíš jenom na okrasu. Tady je jedna mechanika, ta funguje. Tady se mi si přilepil setrvačník, ale stejně jí to moc nepomohlo. No a tady je ten motorek, který chci spravovat. Mechanicky se točí normálně, ale něco bude asi s elektronikou, anebo se spínačem. Spínač je tady nějaký. Ten by mohl být i dobrý, to je normální mikrospínač, tak ty se zase tak nekazijou, pokud se úplně nerozbijou. A nejspíš tam bude ještě nějaký kontakt někde. Uvidíme. No, podle chladičů to by to i mohlo mít nějaký výkon. Ale podle zvuku ne. Když ještě jsem tomu nečistil přepínače. Tak... Koncový zesilovač tvoří dva obvody BA5408. 5W na 12V. Takže to bude něco podobného jak teslácká MBA810. A je to stejně šumí a bzučí a všechno. Teď zkusím připojit napětí k motorku, abych viděl, jestli je to samotný motorkem nebo spínačem. Motorek se točí, takže chyba bude na nějakém spínače. A protože jsem jiný spínač nenašel než tady tenhle, tak prověřím ten. Teď by to mělo být zapnutý, protože tam kazeta. Nic to nedělá. Zmáčklý, nezmáčklý. Jsou tam jakýsi odpory velký. Tohle taky. Jsou tam odpory, jak kdyby to nebylo spínač, ale nějaký, já nevím co. No, tak to vypadá na přechodové odpory. Takže se bude čistit přepínač, nebo mikrospínač, nebo jak se to jmenuje odborně.
Chinmay. Pravý čínský výrobek. Půjde rozdělat? Nepůjde. Ale půjde. No. Já tu hrůzu radši ani nebudu natáčet. Tak plastové nitky jsem odřezal. Teď jestli z toho nic nevyskočí, tak to bude dobrý. No. Mechanismus funguje. Pružinka není prasklá. Ale bude tam přechodák. Namočím si tvrdý papír na tím kontaktolem klasickým a zkusím to vyčistit. Čistí to něco a je to jakýsi špinový. No, teď tam dám čudlík a zkusím druhou stranu. Ježišmarja. No, mohlo by to stačit. Podíváme se lupou, jak to vypadá. Moc tam toho vidět není. To chce vyzkoušet. Tak, teď ho zkusím. Dobrý. Taky dobrý. Jeden ohm. No, to je odpor těch slun. Takže může se vyzkoušet kazeťák. A funguje, takže opraveno. Hraje to sice, když tahle kočku z ocas. Asi. A řemínek je dobrý. Tak to je asi vlastnost přístroje. To nemá to setrvačný, tak jak to může hrát pořádně. Tak to je asi. Taky co na to říkáš, Vašku? Je to dobře spravený?
Když už je to rozdělaný, tak pochopitelně vyčistíme i spínač v druhé mechanice. Ten bude taky černý jak víc. No, je to úplně jasný. A pak to má fungovat. Hotovo.